Čau lidi, já vás vítám u dnešního videa a dneska budu celý den jako v fitnessách. Třeba půl minuty pauzu, protože jsem si šla nalít pití, ale jdeme dál skákat. Teďka jsem udělal 383 přeskoků a já, abych to zaokrouhlil, tak udělám 400. Lidi, abyste věděli, že jsem aspoň trošku dobrý v matice, tak tohle to všechno jsem počítal kvůli švihadlům. Takže jsem aspoň trochu dobrý. Takže celkově jsme udělali 401 přeskoků. Další aktivita bude udělat přesně 100 kliků. Ne naraz, ale jak jsme to dělali teďka ze švihadlem. Jdeme na to. Tak jo lidi, mně se potom už vypla kamera a tím pádem se mi to nenatáčelo, ale jdeme dělat další cvik. Poslední 40. Takže jo, takže teďka jako pořádný fitnessák si dodat nějakou pořádnou svačinu. Já si nakrájem pomeranč. Jo, já si jdu dát čelháro, zapnout telku a jdu si dát pomerančík. Tak jo, teďka jsem udělal 20 na ruce. Teďka jsem si vzal ještě pružnější gumu a jdu dělat asi ty podobné cviky. Tak jo, je 11, končíme trénink a já si jdu dát ledovou vanu a potom si dám asi chvíli pauzu a takže tak. Jelikož jsme měli teďka těžký týden, tak já se jdu nějak vyválcovat a tak, protože jsem nemocný a abych nevyšel úplně z formy, tak dělám tohle video.
jo, a já si teďka chvíli relaxnu s mým pejskem a potom zase něco půjdu dělat. Teďka jsem si dal docela dlouhou přestávku a to znamená, že jdu cvičit zase. Jo, momentálně je 12:35 a já docvičím a asi už půjdu na oběd. K obědu jsem moc nic nenašel, co bych si dal jako něco, co by jedli ty sportovci, nebo já jsem sportovec, ale chápete. Tak prostě si skočím na pizzu a potom budu pokračovat. Já jsem teďka do posilu. Ono to je takový spíš jako na ruce. A tak, ale teďka si jdu asi už koupit pizzu. Už máme teda sýráka a jdu se ho sníst. Teďka jsem už dojedl a jdu se chvíli zdřímnout. Tak jo, právě teďka půjdu na procházku, třeba na půl hoďky, jen jsem do parku před barák a asi si tam zaskáču na švihadlo a tak a jenom chci jít prostě na čerstvý vzduch, takže tak. Už si teďka dal asi pečku, tenku trénink. Půjdu domů a půjdu se už připravit na trénink s Bohemkou. Takže určitě furt sledujte až do konce. Jsem přišel zvenčí, já jsem se už oblíkal do fotbalového, je něco kolem po půl a já už pojedu na trénink. Tak jo, právě za 20 minut 3 a já vyrážím na trénink, který máme od 3:30. A takže tak, a já jdu. Jo, je za 9 minut celá, mám trénink začíná v půl, jak už jsem říkal. A já se jdu rozcvičit, rozskákat na švadlo, asi rozpřihrávat a potom už začíná trénink. Že jo, teďka jsem už přišel z tréninku a za chvíli asi budu mít večeři, takže jdeme asi na večeři. Tak jo, teďka už je večer. Tak já jsem teďka nějak odpočíval, ale já si dám ještě na večer takhle pár sedů lahů a potom si dám druhou večeři, to bude jogurt a asi potom už půjdu spát. Kámo, máme druhou večeřičku, tak si jdeme pěkně sníst. Mňam, mňam, mňam. Chleba stavená kamera, nejlepší věc na světě.